Ale co si budeme povídat? Jsem rád odměňovaný za svou show. Kdo jako ne, že jo? Teda kromě jak snapy, jo. Jo, ještě jedna věc, kterou bych chtěl to, protože teď jsem si na to vzpomněl a nerad bych, aby to tady bylo nevyřčeno. Aby to tady bylo jako nevyřčeno. Dneska jsem byl na streamu u Snapyho, kde vlastně mluvil, on ode dneška k Snapy má úplně odebraný donate button. Že on nejdřív, někde, když jsme hráli hobo, tak byla vlastně ta zpráva, že tady přišli lidi do chatu a byl i playzone článek nebo něco takového, co si jako myslím o tom, že Snapy vlastně kepuje donaty na 50 korun a nechává jenom suby. A já jsem to neměl přímo vodně, já jsem neslyšel jako jeho zdůvodnění, takže jsem měl ten nejhorší zdroj informací, který můžeš na téhle platformě mít, vás. Takže přišli lidi z chatu a teď mi začali jako říkat, ale dělá to proto a proto a každý dal jako svoji interpretaci toho, proč to tak je, bez toho jako samozřejmě toho, takže ty máš neúplný informace a máš je jako prostě zabarvený podle toho, jak si to zrovna jako celé, jako jak si to zrovna chatter napíše. Já jsem na to reagoval během toho hoba a klasicky přišel jako Wartamer efekt, že Wartamerovi to přišlo natolik zajímavý, že hele ty vole, Vojtas, co tady jako ty vole čte z chatu, hele já si myslím, že to jako stojí za samostatný video, pojďme to jako uploadnout, jo. Takže Snapy naštěstí tohle to jako chápe. Takže on sám dneska, jsem tam u něj na streamu byl a on říká, hele já chápu, že Vojtas neměl vyloženě, neviděl jako můj názor, měl to z chatu. A z chatu to je vždycky na to info. A Wartamer prostě potřebuje cash, tak tam prostě dropne tady listu dřív, než by se naučil stříhat. V pohodě, každopádně jsem tam byl, poslechnul si to celý, že on jako fakt teďko, odteď, on už nemá vůbec donaty. Jo? A jeho zdůvodnění je, hele já už prostě mám takovýho biznisu, a keše, že Twitch je pro mě primárně jako už fakt jako zábava, ne biznis. A já nechci mít ten pocit, že mi tady některý lidi dávají tisíce, když já sám jsem milionář. Tečka, hotovo, moje donaty jsou pryč, saby tady nechávám, protože chci mít furt partner status a tohle z toho. Říkám, kurva. A plus tam jako říká, a je to moje volba, a vůbec to nemá nic společného s tím, že bych chtěl podporovat Twitch, nebo že bych chtěl, aby lidi radši sabovali, než donatovali. Já už se jenom prostě cítím, že nejsem na pozici, že už potřebuju další dona, protože už nezlepším za to stream. A plus ještě vlastně, že ten jako od tenhle měsíc, že bude končit snad v 11, že prostě přijde, zapne stream třeba v 8 a už v 11 skončí. Že prostě dělá biznis, potřebuje se věnovat partnerce, že už fakt jako sem chodí, aby se tady bavil, aby opravdu nemusel tady vymýšlet, jakože fakt tady to dělá proto, že je mi jedno, jestli tady bude dívat 100 lidí na Teamfight Tactics nebo 200 na LOLko, prostě si to jdu zapnout. A nemusím řešit tu biznisovou a výukám stránku, protože to už dělám jinde. To už dělám prostě, už děláme jináčí projekty. Ale, a říká tam, není to pro mě žádný, jako že tady chci jít příkladem, nebo že teďko mě kvůli tomu lidi budou idolizovat a budou to tlačit na další streamery. Že jako kámo, tak tohle je based. Tohle by měl začít dělat Vojtas a tohle by měl začít Melichar a kéž by ty vole, tadyhle jsem to kepnul a tadyhle jsem to kepnul. Že jako říká, mě to je úplně. Mně to je úplně, co hrajou, na co reagují a co dělají a jak donatou další streameři, jo. To je prostě pro mě, pro můj dobrý pocit, takže jsem ty donaty dal do a jedu teďko takhle. Čiže jako to, takže jako reálně velice na... Sleduju už tě pár let a vždycky si mi zlepšil náladu. Nikdy jsem moc nestíhal streamy, tak jsem se efekt. To jsou donátoři od Snapyho! Kamu dneska tam v chatu bylo snad 10 lidí, kteří psali. Ne, mě dneska sfrbila kreditka, kam to mám poslat? Snapy efekt, teďko tu budu posílat tady mě. Let's go! Kde jsou plebs v chatu? Chat, kdo... Moc! Kdo zapnul sub only? Donatujte, než to zakážou. Aha, dobrý, už to vidím, no. Počkej, moment, proč mám donaty na 19 korunách? Hej. No nicméně, co se týče mě, protože samozřejmě někdo tady bude, kdo se bude ptát na mě. Hele, jako překvapí to asi podle mě nula lidí, ale já jsem nedostal nějaký vnitřní najednou jako prozření nebo nějakou změnu morálního kompasu nebo čehokoliv takovýhleho. Já si myslím, že to tady máme nastavený jako v pohodě, tak jak to je momentálně nastavený, což znamená, já věřím, že 98% lidí, který tady donatujou, tak vědějí, co si můžou dovolit. V případě, že bych tady kepnul donaty, tak stejně frajer, co mi bude chtít dát 20 tisíc, tak mi prostě pošle místo toho 200 subů. Čímž tady podaruje hromadu plebů, schramsne toho Twitch a dáň a tohle, takže donaty nemám problém vracet, nabízím to speciálně u těch větších částek.
Speciálně, když tady prostě ten minulý týden bylo 150 tisíc korun dono, tak to jakoby... Teďko jsem si zrovna, protože je první, jak jsem vybíral peníze z účtu, ale nechával jsem tam 150 táců přesně pro případ, že by ještě frajer se rozmyslel a chtěl to zpátky, abych mu to mohl okamžitě poslat, to jakoby s tím jsem naprosto v klidu. Já opravdu věřím, že tady zvládnete nějakým způsobem, že ty donaty jsou zároveň jako content tohle z toho streamu z velké části. Protože u Sabu nikdy neuděláš text to speech. My tady hrajeme nějakou show, když tady máš donát za 30 korun, 40 korun, tak tady prostě jsou text to speeche. Dost často vy chcete házet joky, chcete, aby je slyšeli lidi na streamu. Máme tady nějaký alerty, tohle všechno a já se necítím jako špatně, že by tady lidi donovali. Já opravdu jako věřím, že vzhledem k tomu, že už tady jsme jako 8 let na streamech, tak lidi vědějí, už tady prostě nejsou tady jako 12-letý, 13-letý, který by tady posílali nějaký svoje první výplaty nebo brigády. Víte, jak na to pohlížím, myslím si, že jako už jsem byl tolikrát ve Forbesu nebo v nějakých článcích, že tady si nikdo nedělá z donátorů iluze, že když mi teďko pošle 5000 korun, tak mě to tady změní život, že jako další měsíc. MAMA! JO! Jsem milionář z Katrče! Jo? Takže tak. Každopádně já to u toho Xnapyho chápu, protože vlastně stejnou cestou šla třeba, nebo podobnou cestou šla i ta Poky už před rokem, kdy už cítila, že ten Twitch a to streamování bude vlastně tvořit menší část jejího života a hlavně i menší část biznisu. A teď odešla z Twitche už kompletně, protože prostě streamovala 3 hodiny, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, možná maximálně týdně. A už fakt jako to bylo o tom, že už tady jakoby, tady má biznis, tadyhle jezdí na módní přehlídky, tady jako prostě má miliony followerů, tam už jakoby ty peníze od těch inzerentů, když má x milionů lidí na Instagramu, to už je úplně jinačí biznis, než když zapne stream a hraje tam pro 4000 lidí Valorant, že jo, to už je prostě, to už je jako to. Já bych třeba chtěl, aby se za každý donate odříkal odčenáš, chtít můžeš brosky. Snapy nekončí, Snapy jenom má vypnutý, tak Snapy jenom vypnul donaty. Takže. Nicméně, jako je vlastně... Fakt je jako osvěžující. V případě toho Snapyho, že on tam vlastně ti opravdu řekne, že hele, můžeš si udělat nějaký finanční polštář a tohle a podobně a proinvestovat to a jako víc peněz nikdy neuškodí a já se necítím, že bych to prostě jako už potřeboval. Že on nemá jako to, že to tam jako... Že fakt jako je vzácný vlastně vidět člověka, který si řekne mně tohle to, co mám, stačí. Že jsem fakt jako, že s tím jsem spokojený, že mně to jako stačí. Já mám furt nějaký, aspoň jako nějaký elementární, lehký jako to, samozřejmě strach z toho, že to já nemám jako plán B, to je celkem jasný, tohle z toho jako, tohle je můj plán A. A myslím si, že teď už je to samozřejmě tak jako obrovský, že i kdybych dostal permaban na Twitchi, tak já už jako... Už pro mě jako nebude znamenat existenční problém, kdyby se přišlo nějaký katastrofický event. Ale co si budeme povídat? Hail to the king, baby. Jsem rád odměňovaný za svou show. Kdo jako ne, že jo? Teda kromě Xnapy, jo? Takže hele, pro mě je tohle furt main focus. Já jakoby naopak spoustu věcí ve svém životě, včetně volného času a podobně podřizuju tomu, jak streamuju. U Xnapyho už to je delší dobu naopak, že tam to prostě bylo business první, streamování, když na to zbyde čas, když přejdu pozdě, co se dá dělat, když budu potřeba stávat, hele no, tak to proto, takže... Takže. Já jako, mě se ta priorita nezměnila, moje priorita furt leží tady. Až mě budete s***t nebo budu potřebovat novou cestu, tak samozřejmě jako v moment, kdy tady budu streamovat ty vaje 3 hodiny, 4 dny v týdnu, třeba jako mi dojde, že hele, ty vaje, já vlastně jako za tohle 100 dolarů nepotřebuju, já už tady řeším něco trošičku jinačího. To už ješ pak jako celkově headspacem podle mě trošku jinde, že budu chodit na to, abych tady byl v klidu. Což vlastně ale jakoby s váma stejně nejde. Takže jenom jsem chtěl říct tohle 100. Že jsem poledně ještě tadyhle z té Xnapy jako záležitosti, takže dneska jsem tam byl a mluvili jsme spolu. Jak říkáš, opice, ej, ps. S těma donama máš přesně pravdu, Vojto. Je to show a proto mě to baví donovat.
Dovolit ale já fakt... si to můžu a vydělám to za chvilku zpět a grlov. Hele, u Sabu je to easy, to máte z toho i něco vy, nemáte tady reklamy, v případě toho Primu máte i dropy a seriály, to je easy. U Donatu já opravdu jako, hele, já budu věřit, že po 8 letech víte, kolik si tady můžete dovolit nechat a hlavně, že tady nikdo z vás, doufám, nežije v té šílený parasociální, naivní představě, že mi tady teď donatne 2000 korun. Tak mě to jako změní život teďko a budu si vás pamatovat ještě další týden a vyloženě vám pošlu chodidla na Instagram a všechno tohle sto. A pokud tady jsou frajeři, kteří posílají donaty na pozornost, je blbej způsob to udělat velkýma částkama, když se to dá vyloženě dělat 19 korunama, stejně vás uslyšejí všichni na streamu, máš text to speech, takže tak, s těma donama máš přesně pravdu, Vojto, je to show a proto mě to baví donovat. Děkuju ti. Děkuju, přátelé. Ježíš, Lukáš je v chatu, on má volno teď 14 dní. Jak zpětně hodnotíš Fonko spolupráci, myslíš, že už je na tebe moc, jakože práce Fonka a podobně? Ne, já jsem u toho Fonka měl problém, že za prvý já jsem jako nějakou dobu bojoval s nastavením té hry a já jsem tam měl problém, že já jsem to Fonko nehrál před tou placenou spoluprácí. Takže já jsem potřeboval najít, no naučit se tu hru, udělat to tak, aby to bylo zábavný pro mě i pro vás. Což jsem zjistil, že třeba poslední ty streamy s Richardem, když jsme vám za jeden stream už dali jako 3 viny a už opravdu jsem tam jako věděl co a jak, tak to bylo zábavný. Nebo vlastně jako to, nebo ty taneční části, nebo i ty závodní, že to bylo dobrý. Já akorát vlastně vždycky bylo něco jinačího, co jsem chtěl hrát pro vás, nějakou hru, která nebyla spolupráce. Vždycky byla nějaká hororovka, vždycky byl nějaký nový release, vždycky bylo nějaký GTAčko, vždycky bylo něco. A mě už se pak nechtělo na to Fonko, protože jsem věděl, jaké, tak teď jako budu hrát 2 hodiny. A jako, hele, lidi to nebaví tolik, jako když tady budu hrát tohle. Ale logicky, když vezmeš na něco spolupráce, jak to musíš splnit, že jo? Jsem akorát měl blbě nastavený ten balans na tohle. Ale ve finále to bylo dobrý, jako reálně jsem nečekal, že mi to Fonko bude tolik bavit, že fakt tahle season je dobrá, ta hra má tunu contentu, je to zdarma, ty songy jsem si užil, ty závody relativně a i ten klasický Battle Royale v No Buildu, speciálně když jsme to hráli s Richardem nebo s dalšíma, tak to byla docela chechtačka, byly tam dost situace, kdy jsem z toho měl, kdy se nám podařili nějaký play, takže jako dobré. Bylo to dobrý obzvláštění, jako nelitu vůbec, že jsem to vzal. Vojto zatýl iba takto malo, ale na buduce bude vy a klebo si to zasloužíš a grlov. Dobré, ale to jakoby chat, co si kdo zaslouží nebo nezaslouží, to mi tady neříkejte. Last Game Blitz, Ed chat, nevěřte mu. Já například jako dárek dostávám, že mi otevírá dveře odbytu v Trank... Okej, Lukáši. Když jsem Lukáše vzal na poslední premiéru divadelní hry v Činoheráku, tak jsem ho nechal chvilku o samotě během přestávky v tom divadle. Vrátím se ze záchodu a stojí u něj Denisa a hladí mu břicho přes oblek. Luky, ty jsi nějak zhubnul, tyjo, já to vidím, těch 18 kilo. Já si nemyslím, že by Lukáš jako ztratil něco, ty vole, ze svojí game. Já si upřímně nemyslím, že by ty vole ztratil něco ze svojí game. To jako naopak, on už jako podle mě ještě ty vole tak 10 kilo a bude vypadat jako na svých svatebních fotkách, což na druhou stranu nevím, jestli jako chci, protože ty vole já jsem viděl věci.